Vláda. Já děkuji za odbornou ukázku hasičům ze Zbirohu. Kromě Zbirohu tento sací bagr můžete najít ještě v záchranářském útvaru v Hlučíně. A po sacím bagru můžete hned, vážení diváci, pokračovat před ukázku hasičské techniky a mladí hasiči ze Hřmanovy Hutě vám ukáží dnešní poslední zásah. Opět nám trošku fouká protivítr, takže ten, kdo se chce osmělit, jděte asi co nejblíž, aby se neskropili pouze zasahující hasiči. A zhruba ve 4:45 nás čeká ukázka zásahu s pěnou a dnešní krásné odpoledne zakončí opět ukázka letecké techniky. Tudíž, až budou mladí hasiči připraveni k zásahu, tak jim to můžete společně odstartovat, abyste byli i vy součástí toho zásahu.